Hele, to je prostě ten koloběh takový tý Rusky prostě. Vyrůstá někde prostě na rantlu Moskvy, jo, si představ, jo. Tam je prostě úplný hovno, prostě tam prostě jediný, co tam se děje, tak je to, že tam prostě chodíš jak úplně největší prostě mravenec mezi těma obrovskýma panelákama, jo, který tam prostě jsou vystavený v obrovských sídlištích a tam se pohybuješ jak mravenec, prostě v mraveništi lidí, kteří prostě pracují za nejnižší peníze, prostě v nějaký prostě blízký fabrice nebo něco, jo, nějaký trafice. No a prostě přijdeš potom do Švajčiarska. Ne, poslouchej. A teď prostě tato Ruska má prostě ten koloběh, že z této Moskvy chudý prostě se dostane do toho centra, jo, a tam je mezi těma jako lepšíma lidma, řekněme, jo, ty centry Moskvy, ale nestačí to, víš, ona je náročná, je to taková carovna, jo, oni často se jako hodně jako podobají carovnám ty holky, jo, prostě chtějí jako něco víc a víc, nestačí jim to prostě, že se polepšili a že teď má něco většího, ne. Tak ona jde z té Moskvy do Evropy, že jo, to je ten velký krok, že jo, na ten západ, že jo.